Mladý, inteligentní, empatický, zajímavý. To už je další čas. Christina Aguilera. Spojení dvou lidí. Hudba, zpěv, travesty show, práce s lidmi. Beru to jako novou zkušenost a rád poznávám nové lidi, takže nějakým způsobem nové kontakty, nové známosti. Určitě nejlépe, jak umím, a snaží se taky pro ně něco udělat. Pomoc lidem, kteří nemají finance, nějakým způsobem zábrany, možnosti. Pohlavní nemoc. Věc, která se mi podaří, nemusí to být samozřejmě hned. Takhle velké cíly si nedávám. Vždy. Kolik žaludků má kráva? 4. Hlavní město Moskvy. No. Čeho se bojí misomaniak? Nevím dál. Jak se jmenuje Sněhulák v pohádce Ledové království? No. Jak se jmenují tři králové? Jak se jmenují tři králové? Kašpar, Michal, Baltazar. Přiřaď k jménu druhé jméno, postavu, věc. Horimír. Křemílek. Vochomůrka. Maková palenka. Motyl Emanuel. Rákosníček. Dál. Jan Werich. Voskovec. Kdo napsal Staré pověsti české? Dál. Kdo první česky naspíval slavný hit Jednoho dne se vrátíš? Dál. Kde se narodila zpěvačka Madonna? Dál. Které oko měl Jan Žižka zabázané na 10 koruně? Pravé.